Ahoj, já zdravím zase po nějaké době všechny své tanečníky. Tahle ta lekce je určená hlavně pro kurz mých hip-hop rodičů, to znamená všichni, kdo se chodí se mnou v úterý tancovat. Strašně se mi stejská, takže doufám, že dneska si to užijete. Přidat se samozřejmě můžou i klidně ostatní, kdo jsou začátečníci, mírně pokročilí. A choreografii, kterou máme nachystanou, připravila Badu. První dvě osmičky jsou docela jednoduchý, tam se tak jako zahřejeme. U těch druhých dvou osmiček si možná trošku víc zahřejeme hlavu, protože budeme muset přemýšlet. Nebudu to moc stopovat, budeme prostě tancovat půl hodinku, jestli se budete chtít pak protáhnout, protáhněte se ve videu, který jsem dělala speciálně na protahování, tím nebudeme ztrácet čas, prostě budeme hlavně tančit. Jestli se díváte na moji čepici, nezvláznila jsem se, jenom jsem už 10 týdnů nebyla u svého kadeřníka, takže to, co je takhle, vypadá líp než to, co je pod tím, takže dneska s čapkou. Tak, pojďme na to, dáme si rozcvičku a rovnou už začneme těma krokama, který v té vazbičce Barča, Badu, tady představuju, a vymyslela pro vás, jo? Tak, pojďte, jedeme si hip-hop, necháme si hrát hudbu, potřebujeme se hlavně zahřát, zvednout si náladu, takže jsme vybrali pro vás klasický hip-hop, nebudeme dělat nic složitýho, těžkýho, nezapomeňte na bounce, pojď společně. Já poprosím možná trošku přidat hudbu na hlasitosti, ať nás slyšíte. Tak a dáme si na novou stranu. Vůbec si nemám hlavu, jestli je to levou nebo pravou, protože to můžeš jen zrcadlovit, jo? OK. Ale zahříváme. Půl hodinku vydržíme. Pomalu, jednou od té nohy to jdeš, pojď s námi. Pomalu, teď zkusíme do tempa.
jedna, druhá, připrav se. Další krok, který napojíme za stop, jo?
10 minut, pojď. Vydechuj. Hele, jako kdyby si chtěl sníst něco z ramene. Umíte. A zase. Jo? Přidej si do toho bounce. Tancuj, jak to cítíš. A my přitom půjdeme kroky stranou. Hop, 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 hop. Nějaký feeling do toho dej. A vždycky, když jdeš noha stranou, tak dáš na to rameno. Hop. Která noha jde, tak to rameno očistíš. A chcíme to rychle? Pojď ještě. A my to tam máme tohle ten raz, dva, tři a na čtyři přitáhneme. Jo. I do rukých strany, klidně zrcadlově s námi. Pět, šest, pomalu. Hop. Dva, tři. Stůj. OK, jdeme ten pop. Do výbaru. Pět, šest. Pět, šest. Ještě jednou. Celý. Připomenu. Hop. Hop. A jedeme rýbo. A na to navážeme rameno. Tak pojď. A pojď rameno. Hezký. Jdeme znova. Three, four, five.
Barča vymyslela ještě něco těžšího. A moc se nesměj. Nebudu vám říkat, jak dlouho mě to učila. Tak Baru, sedm. Dobrý, já ti řeknu ještě jednou, jo? Jenom koukněte, pak se to vysvětlíme. Pět. No. Má to docela jednoduše. Pro někoho možná bude, zvlášť pro ty pokročilejší, nebo co jsou zvyklí v tomhle tempu tancovat. Nicméně, my si to vysvětlíme. První, zase začneš tou stejnou nohou, jako předtím. Přitom se ti vytáhne loket. Na další dobu dáš ruce na sebe. Na další se pokrčíš. Odsud rovnou vystřelí ti ruce. Hop, jako jsi něco čapnout. Noha na patu. Přitáhnu. A při tom přitažení dělám pod kolínek plnku a při tom motám ruce. Co? Že? Já jsem vám to říkala. Ještě jednou, jo? Takže nejdřív. Hop. Napnu nohy. Teď je pokrčím. Odsud rovnou střílím dopředu. Hop. A přitahuju a točím. Jsou jediný čtyři těžký doby. Už tam nic dalšího těžkýho není. To zvládne. Pak, ale zase to je tohle těžší vazba, jo? Bacha, nic úplně triviální. Šest, pomalu, hop, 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 cac, cac, cac. Jo, v tomhle tempu potěžte. Pět, šest, sedm, osm, hop, cvak, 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 cvak. Bačo, ten výpad dělá trošku tak. Mějte si, jak vám to jde, jo? Jak to cítíš? Můžu vám říct, že v té čepici je hrozně nedou. Tak. Vy jste zvyklí, já vím. Kloboučky, mikiny a... Zima. Pět, šest, ještě jedno. Hop, cvak, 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 cvak. Tři minuty tempa. Pojď, pojď, pojď. Pět, šest, sedm, osm, raz a dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, dej to. Pět, dáte, pojďte, pojďte. Hop, hop, snižka. Pět, znova na kolečka, pojď. Ještě to nebude, tak se tam prostě na ty čtyři doby zvoukni, to věřeš. Žádnej stres, ale žádnej stres. Takže teď celý, hele, tohle je do A. Jo, je tam. A, hop, a, dva, a, tři, a, čtyři, a zase to má do raz. Raz, a, dva, a, tři, a, čtyři. Musíme. Pět, šest, sedm, osm, a. Ještě jednou, pět, šest, sedm, osm. Sorry, já jsem to šla pozdě, vidíte? Pět, šest, sedm, osm, a raz, a dva. Pět, šest, ještě, a dva. A dva, a hop, a dva, a tři, a čtyři. Dívejte se na paní. Já to teda budu zkoušet, jsi to učila, ale když nám to nebude, dej si tam osmičku, nestresujeme se, ne? Dáme celý, pět, šest, pojď sám. Pojď, vydecháme.
a 8. Pouze na konec. Pojď ještě na ten konec. 5, 6, 7, hop, 2, hop, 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 hop. Tak to tak rychlejší, jo? Tohle je zase do dop. Raz, dva, tři, čtyři, pět a 6, 7. Thank you.
takže ho klidně využijte. Mějte se krásně, já se na vás těším. Zase třeba za pár dní nějakým dalším videu. Děkuju Badu za to, že tu dneska se mnou byla, vymyslela to. A vy se mějte parádně. Čau.